Žádáme Luizu Freund, aby se dostavila k odbavení let OK 225 do New Yorku Gate 25. Airport reports, we asked the Mrs. Luisa Freund to come to check in flight OK 225 to New York Gate 25. Ta letuška má fakt hezký nohy. A ty kotníky... Neměl bych tolik pít a už vůbec nekouřit. Jsem neurotik, ale nechce se mi takhle brzo umřít. Na recepci v českých centrech budou všechny ty muzy, co zas budou vlát kolem a čekat na to, že řeknu něco chytrýho k aktuálním tématům, jako je společenský chaos, ekologická devastace planety, nebo spíš morální devastace. Nového druhu nerovnosti ve společnosti. Na jedné straně jsou firmy, jež o nás všechno vědí, znají naše nálady, naší finanční situaci, náš zdravotní stav. A na té druhé straně jsme my. My, co si bez internetu nedokážeme naše fungování vůbec představit. A zároveň ale vůbec netušíme, jaká data o nás shromažďují a k čemu vlastně slouží. Nebo... Dámy a pánové, žijeme v přelomové době. Čelíme krizi vládnutí. Naše schopnost vnímat svět je narušená. Sociální sítě nám nabízejí jen ty informace, podle jejichž algoritmů, o které stojíme. Oni nás uzavírají do informačních vesmírů, politickou scénu, ovládli 5-sekundoví alfasamci, kteří díky datům nabízejí jednoduchá řešení. Tvoří konspirační teorie, šíří strach a probouzejí v nás vnitřní démony.